potřebuju si. Ahoj, já jsem Maki a vítejte se dalšího pokračování Resident Evil Village. A my jsme tady skončili zrovna, když teďka ještě udělám takový krok, tak mi odtáhnou tamhle to tělo v tom baráku, nebo v začátku toho baráku v těch dveřích. Bude na nás asi útočit ten další divnej něco si vlkodlačího, co si. Minulý díl se vám strašně líbil, takže děkuji za lajky, když tak můžete opět i u tohletoho druhého dílu, protože já si myslím, že za moji odvahu to stojí tam dát. Ano, krása, odtáhl to. Teďka teda mám asi typu, že dovnitř. Já bych si to teda nejradši jako prošla, ale budiš. Vlezem dovnitř. Máme tady rádio. Mám takový blbý pocit, že to vyleze tady z toho okna. Nic. Dobře, tak z toho okna to asi nebude. Dobrý, náboje. A do prdala. A do prdala. Trošku kečupu. Budeme říkat, že to je kečup. Dobře, projdeme zpátky. Pomocí regálu to můžu, cože, držet a budu šoupnout. Já musím tak ještě pošoupnout, to jasný. Moc tlačítek na mě, už si nepamatuju, co jsme tam měli předtím za tlačítka. Aha, nemehlo. Skáču, ne ty vogo. Ježišmarja, podívej, jak zpomalenej. By mě zajímalo, kudy ten ocasník jako odsaď utek. Tady není nikde jak utít. Chemikálie, předměty, ze kterých je možné vyrábět. Aha, to vím, to jsme dělali minule. Ne, že bych si to pamatovala. Já vím, že jsme předtím stačili jenom kliknout. Já vím, že teďka to nemám dělat, jo, ale chápeme se, musíme si to zopakovat. Maminka, pomoc, pomři, pojď. Jak chcete náboje? Přebiju si. Ježišmarja, já mám normálně infarkt. Ježiš, proč je tady hodně, já tady nechci být. Umři, umři, do hlavy, cipni, fuj, hnus fus. Proč má takový blbej dojem, ježišmarja, ono to leze ze všech stran. No to jsem řítí, já chci pryč, poklopí zatraceně, no jasný, nejsem hlavu. Fuj, ty seš hnusnej, on je i plešatej. Jestli to tady vyleze z jiný strany, tak jsem řítí. Dobrý, mrtvej, good. To dálo, týpek, co je to? Hlava, prosím, hlava, ještě hlava. Nemůžeš být pomalejší. Fuj, přebiju. Bylina, hele, něco jsem, oh, bylina. Já vím, že tady seš, je povšem není. Tak to tady, o to, fuj, ta ruka. O to, protože vím, že tady ještě je. Ano, teďka na mě vykoukne. Vím to. Do Luzine domů v Upolí přežil? Nikdo nepřežil. Oni tady vlastně budou teďka na nás útočit tady ze zhora. Ježiš, to je hnusný. Aha, tamhle, vidíte ho? Ježiš, dva je tady víc, no to se posrali, ne? Nevíte, kam mám běžet? Já to totiž nevidím. Žma, co to máš v jištích, nebo v zadku, nebo kde co? Co se zautočuje, že tři rozpouty, tak o explozi, no to kdybych mohla. Střelného prachu, já chci, ale po tobě stři... Dobře, tak jdu do baráku. Je to zamčený, jak na ní mám útočit, když nemám nic? Do haje, ale tady je mega hodně, jak to mám udělat? Jo, počkat, my si vlastně můžeme udělat ty. Takhle, když jsem teda tady, tak to... Já nemůžu, jsem přijít, co? Kde je nějaký barák? Pojďky, čus. No jasný, flatně. Asi jsem mrtvá. Počkat, já vlastně si můžu nějak to, že jo, bránit. Počkat, takhle jsem sem do baráku. Skrýt se, jo, jasný, vím, ne. Pa, brokovnice! Mačkni to, mačkej. Schovej to, dveře se zavřely. Kde teďka na mě vyskočíš? Tady ještě můžu. Nebo, tam přebyto. Tady jenom v tím brokovnici, pak jsem řeti. A, to je mnohem lepší. Mnohem lepší. Vykoukni ještě někde. Ježiši! Já už nemám nápoje. No to jsem teďka zase v řiti, že jo. Proč jich tady není víc? Počkat, jo, tabem, nebo kapslokem, nebo čímže se to mám bránit, ty vám zase nevím. Ne. Nemám náboje. Nemám žádný náboje, počkat. Tak si vezmu kudličku, budu mít na tebe kudličku. A spacem, jasný, nevím. Ježiši, to nebyl moc dobrý. To nebyl moc dobrý nápad, to nebyl moc dobrý nápad. Tak slezeme tudy, můžu tam slíst a... Ne, já chci dolů, nechci jít nahoru. Tady jsou nějaký věci. Ježiši Maria. Tady ještě něco bylo. Jak si, že... Ha, takhle se ošetřuju. Jsem asi mrtvá. Proč jich tady je tolik? Ježíš, to má hustý oči, abych si to radši prohlídla než to. Já bych řekla, že s tím kladivem je tady je ten... Ha, střelný prach. Že to je takový ten týpek, ne že ne boss, ale to taky blbý. Tak utíkáme dál, já nevím kam, ty vole. Prosím, já chci totiž tenhle ten týpek, až tohle zničí, tak já chci... Doprčit, on ještě tam je někde za mnou.
Myslím si, že tohle už je moje poslední kapka. Nebo to tak mělo skončit. Jo, mělo to tak skončit. Teďka jsem očividně v obklíčení z rudiček. Myslím si, že mu totálně táhne z držky. Že myslíte si, že většinou nějakých takových hororovek je vždycky týpek, který buď má zakrytou hlavu, anebo má obří kladivo. Tady to je obří kladivo a takovej zarostlej až moc. Teďka jako se rozhoduje. Teďka si nejsem jistá. Proč utekli? Ale myslím si, že se to dozvíme. Ježišmarja, ještě k tomu dokonce šíp v ruce a teda v noze máme. Uj. Jenom zbolí mě to méně za něj, úplně moje noha mi brní. No ještě když se podívá na tu hnusnou ruku. Alespoň jsme u vody, že jo? Macháme si nohy ve vodě, studený, ledový. Tara, šamanka, budeš mi říkat, že to je šamanka. A očividně ji asi poslechli, nebo nevím, proč vlastně zdrhali, jo? Ale já bych to nejradši tady chtěla prozkoumat a ne rovnou jít za ní, protože... Kryslová lepka. Vlastně tohle to budeme moc pak prodávat, pokud si dobře pamatuju. A já to nejřík tady prozkoumám, protože tady podle mě budou důležitý věci, co budeme moci vzít. Tady jsme to sebrali, tady byly náboje, cool, do brokovnice to se hodí. Ještě kdybych se na ní jako naučila střílet, to by bylo ještě lepší, že jo? Ale chce to trénink, si myslím. Jo, takhle se teda můžeme rozhlédnout aspoň. A vlastně ona šla tamhle tudy, pokud se nemýlím. Jo, chápeme se, ukazuju takhle. A já to tady ještě prozkoumám tady. Můžu slíst nějak dolů? Hodím držku asi, jo, bych řekla. Teďka si myslím, že mě stejně jako otravovat ty zrudičky nebudou. Takže díky bohu. Tady skvěle jsem. Tady budu něco potřebovat. Máme teda všechno z tohohle baráku. A teďka, jestli ještě se kouknem teda jiný barák, jestli tady máme, který by jako bychom museli prozkoumat. Jasně, tady potřebujeme nějaký klíč. Tak asi se vrhneme rovnou za tou týpkou, kudy šla. Tady sem tam ještě koukneme, jestli jsme něco nenechali, že jo, venku. Zase nějakou tu krabici nebo ta... Fuj, nic tady není. Kudy šla ona? My jsme čučeli odsaď a ona šla jasný tudy. Kudy šla, že jo? Myslím, nejsem si jistá, ale asi jo. A, tady seš, čus babka. A teďka mi asi bude něco říkat, sakra. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. Šmara, jak nám nechce ukázat ten obličej. Can you hear me? It's you. The child's father. Stejně mě fascinuje to, jak všichni vědí hned o tom dítěti, jo, všechno. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? Nevím, tu holku tam mají, já nevím, jak dlouho, dva dny a už je to v temnotě, úplně bhají ta vesnice, jo, taky prostě, že jak mor, kdyby se to rozšiřovalo, jako když lusknete přes jednu noc, jako zombie apokalypsa, tak tady je ne zombie, ale nějaký vlkodlačí mor. A teďka mě jako tady zavíráš jako k ním zase, jo. Ok, pane hrábla. My si tady budeme dávat bacha, jestli tady zase nám něco nevyskočí, takže jdem to tady prozkoumávat. Jako vždy. Tady mám nějakou svatyňku, všechno bereme, všechno se hodí, všechno... Jasný, to nás asi nezajímá. Ještě něco? Tady asi nic. Nic, tady možná v druhé místnosti. A, šuplík. Jak jako zamčený. Asi tady bude nějaký pak nějaký něco jako paklíč nebo něco v tom smyslu. Asi tady nic. Zase červený. Nevím, já se asi budu orientovat podle červených vrat. Jsme tady u sochy. Sochu budem si pamatovat, ok. A teďka jdeme, až by to třeba... Ne, k tomuhle tomu týpkovi. Koza. Vezmem kozu. Oboje to je... Ach, blablabla, kdo klid rozbíjí.
Jasný, matka Miranda, jasný, budeme je rozbíjet. Tady budeme potřebovat nějaký puzzle, dvě věci. Nic nemáme, jo, takže nic prozkoumovat nemůžu. Hřbitov, bude něco na hřbitově? Kytka, to se nám hodí. Tady už nic není. Vypadá to ženy. A teďka půjdeme jako směrem, asi jako si můžu jako vybrat, kudy chci jít, nebo... Co jo? Prostě cílem je dostat se sem. Typuju. Že tam máme vykřičník, tak se asi vrhnem třeba sem. Jdeme si tady kamarády. První věc máme. Já bych očekávala, že když jsme to teda získali, takže se tady něco jako najednou objeví a bude mě chtít totálně zabít, protože... já si to můžu uložit. Krása. Tak si myslím, jako, že nás něco napadne, že takový to... získá si jednu věc, ale nebude to až tak zadarmo. Něco v tom smyslu bych to asi viděla. Ale tady taky můžem něco dát. Dobře, tak asi teďka nechápeme se, ale budeme tam něco brát. Tím pádem jdem třeba sem. Tady máme temnou uličku. Dobře. Dvojka, přebíjím si, já jsem to slyšela. Mina hustý. To se nám asi bude hodit v budoucnu, ne teď určitě. Jo, ještě tady něco máme, okej. Takhle ryšmudla, tady, už máme všechno, skvělý. Mám zbraň, nebojím se jí použít. Ne, to je tahle oblast, no to ne, tak tam nejdu. Kudy jsem přišla, sakra. Tak aspoň dáme, abych, jak to říct, to nezapomněla dát tu hlavu do těch dveří, který vlastně my budeme potřebovat otevřít, tak ji tam rovnou dám, ať se jí zbavím. Je takový hnusný říct, zbavím se jí, ale jo. Jo, teďka ji mám ještě jako otočit, jo. Kde má hlavu? Tady. Asi. Jak jakože ne? No, cool. Máme jí, jak jsme si ji aspoň zbavili. Tím pádem, jaký tady máme možnosti, kam můžeme jít jinam? Mohli bychom to zkusit třeba sem, tady jsme ještě taky nebyli, že jo? Tady budeme potřebovat taky jasný do té studny, kdy se dostanu i dolů. Nedostanu, dobře. Tak, tudy se tam dostanu. Do prči, co mě fakt chtějí, abych tam šla. Nemáte tady i jiný cesty na výběr? Já bych se toho chtěla ještě jako zdržet, aspoň o jeden díl, protože... počkat. Přeběhem si brokovnici, jak na to nezapomenu, mám aspoň 4 blbý náboje. Proč teoreticky nemůže být zásobník navíc nábojů, že jenom je na 10? Prostě těch 10 se strašně rychle vyplácá. Dobře, no, tak jdeme směrem sem. Tady jsme to prozkoumali. Tamhle je ta, to bych mohla, ale tady je nějaká věc. Prachy. Víte co, tak se ještě podíváme, než se tam dostaneme. Tak se podíváme, co si můžeme vyrobit. Lék je dobrý a myslím si, že i ty, ty náboje jsou dobrý. Teď co dál? Maminko, víte co, já se vezmu brokovnici. Mě by zajímalo, kolik jí tady třeba jako je, jo. Nechceš na mě zautočit, to by se mi možná líbilo víc. Počkej, tak já za tebou půjdu. A pak třeba za mnou zautočíš. Vždyť se to hýbe úplně všude, sakra. Dobře, tak jdem nahoru. Zatím na ty krabice kašlem. Budu si tady hlídat levou stranu, že jo. Tady z levé strany za mnou nikdo nemůže jít. Vidíte ho tam? Teď nevím, kde je, takže musím čekat. Já ho vidím. Sakra, jde zase někde, ještě nějaký je. Tady. Ne, já ho nedala. Dobře, tak už musím zbraň. Ne, že ne, ale v tomhletom hnusných podmínkách, tak se fakt blbě míří, protože, jak to říct, ta pistole vůbec nezaměřuje to, co bych chtěla zaměřovat, jestli mi rozumíte. Že jako zaměřuje to všechno okolo, jak jsou tady ty kytky. Ale jsem nahoře, to je možná dobrý znamení. bože, fuj, už to nechci. Dobře, tak jdem sem. Tady máme rodinku, která nás vlastně někam asi pomůže někam se dostat, nebo nám něco řeknou a my se musíme tam dostat. Já nikomu nechci ubližovat, já jsem ublížená nejvíc já tady trpím. Nějaký jiný přeživší, bohužel ne. Jo, my půjdeme vlastně otevřít tu bránu. Okej, ta, co byla vlevo, hned vedle toho baráku, tohodle toho. Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Shh, quiet. Must be a way inside. Jako chápu, že vždycky při nějaký stresující chvíli, tak lidi jsou jako v panice a mají nutkání prostě jako panikařit fakt extrémně. Ale radši být v klidu, než panikařit. Tenhle ten se nám promění, to je jasný, že jo, jako v každém jiném filmu o
divných stvůrách, tak se nám vždycky promění. Zatím to tady prozkoumám, ten starouček stejně, jemu to bude trvat, než vstane. Jasný, sem budu dávat nějakou věc, jasný, dobře, tak tady jsme asi prozkoumali všechno. A tady asi nic nebude, tím pádem my musíme jít otevřít tu bránu, ale já si chci ještě dojít tady pro tu Berinku. Jich tady bude asi hodně, takže dáme zase ke straně. A tamhle, vidíte ho? No pojď ke mně. Mamka tě chce. Bylo, ty jsi blízko! Moc blízko, utíkám! Šivá se tady nějak hodně. Chemikálie a potřebuju přebít! Jak jakože ne? Jak jakože ne? No jasný, kousek. Když se tak vezme, tak já bych se taky měla už dávno proměnit, jo? Čau, naháče. Já nemám zbraně, počkej, teda nemám náboje. Dobrý, jeden, druhej. A jo, dej mi hlavu, třetí. Já vím, že ještě jeden je vpravo. Ježiš, tady je hodně, ježiš, těch tam bylo. Jak smetí. No a pojď ještě ty. Prosím, už jsou všichni? Asi bych řekla, že jo. To zjistíme, až se tam budu chtít, jak to říct, opět vydat. Vyléčím se. Já vím, že jsem to teďka vyplácela, ale to taky mě nezajímá. Asi jsem se jich zbavila. Cool. Dobrá, my se teda musíme dostat přes tuhletu bránu. A upřímně to nevím, jak se tam dostanu. Možná tudy, u té studny. Okay, zkusíme to. Jdem do baráku. Asi do příštího... Vydržte ti, jo, přesně. Do příštího dílu si budu muset upravit svoji myš na střílení. Já vím, že jsem to mohla udělat už teďka, ale chápete, vám se prostě nechce do toho. A záchod, konečně, který je čistý a volný. Zamčeno. Z druhé strany musím. Ale myslím si, že tady jsem to mohli ukončit. Tyhle ty dveře radši otvírat nebudu, protože půjdem do těch dveří. Vážně to ještě musím k něčím otevřít, sakra, no nevadí. Já si myslím, že tady to ukončíme. Uvidíme se v dalším partu. Maně mě zase buší opět srdce, ale už si myslím, že jsem na tom trošku líp. No, ty začátky jsou vždycky horší. Ten konec už byl lepší. My se uvidíme už v Rikata, takže se mějte krásně a čus.